nezmrzl. Tak teď bude pro vás prostor pro dotazy. Kdo se hlásí? Takže dobrý večer. Já bych se chtěl zeptat, jak dlouho ten stav jakože funguje? Zážitek? Zážitek jako obvykle, takové uvolnění, no? Obvykle 3 až 25 minut. Výjimečně trošku delší čas, ale to jenom výjimečně. To především u nižší dávky, protože s nižší dávkou je náročnější se poskládat zpátky. Vysokou dávkou se plně člověk rozloží a potom se plně poskládá zpátky. To je ta první intenzivní fáze. Ta druhá fáze, ta bych řekl ještě důležitější, je integrace tohoto zážitku. A ve své nejintenzivnější podobě probíhá 3 týdny až 3 měsíce, u někoho i 10-12 měsíců probíhá ta integrace, když se člověku vrací jednotlivé obrazy z cesty tam a cesty zpátky, vrací se ty pocity a vlastně cítí tu medicínu člověk v sobě a ve vztazích v běžném životě. Děkuji. A ještě druhá otázka, bál bych se toho, že by to bylo závislé. Jako vrátit se znovu do toho stavu a furt se tak kdyby uvolňovat, jestli... To je takový náklad, to je taková nálož, že málo kdo se chce do toho vrátit, přestože to je tak krásné. Lidé z toho mají potom obrovský respekt a myslím si, že skoro většina účastníků, co jsem kdy jakoby viděl nebo slyšel sdílení, tak to neměli víc jak 2x nebo 3x. Výjimečně to někdo potřebuje víckrát za život. Ale není to zcela běžné, protože ten moment toho roztrhání sama sebe, vlastně toho roztrhání ega ve smyslu soudržnosti, osobnosti, kdy člověk letí až na druhou stranu břehu a potom se vrací, to je něco tak náročného, že přestože to je krásné, tak je to jakoby obtížné celé to pobrat a zase potom v klidu dosednout. Málo kdo přiletí a představil by si, že by si hned dal, zase by si proletěl, tenhle snadné to není. Spíš má pocit, že už do ničeho takového v životě nepůjde. Obvykle, jak jsem říkal, lidi integrují ten zážitek i někdo rok, i někdo 2 roky. Takže závislost na tom nevzniká chemicky, nemůže. A naopak UFO Alvarius pomáhá řešit závislosti na v lehkých i tvrdých drogách, docela s vysokou úspěšností. Dobrá, děkuju. My máme ruku. Dobrý večer. Chtěla bych se zeptat, prosím vás pěkně, kolik je vám let? Za prvé. A za druhé, já jsem za ten celý večer slyšela asi 3 aktéry toho filmu, z nichž znám pouze pana Grofa. A zdá se mi nejstarší a tak nějak jako o tom celém povídal, tak nějak on nejzaujatěji. Můžete mi říct, prosím vás pěkně, jak dlouho třeba zkušenost s touto žábkou u nás je? Třeba u nás, jako v Česku, myslím tím. Děkuji. Mně je 28 let a první žába, pokud vím, se sem dostala myslím, že v roce 2013-12. A potom byla dlouhá pauza a až po nějakém čase začal takový větší psychedelický boom. Bych řekl, od roku 2016 začal takový větší boom u nás.
Myslím si, že ve světě začal ten boom tak před 10 lety, a přestože se o žábě ví od vlastní generace hippies. Mně je 41 let, psychedelickým látkám se věnuju už, ale už od svých 18, ale rozhodně nemám takové zkušenosti jako Standa Grof, který se v těchto stavech pohybuje už skoro 60 let, možná 65. To je opravdu jeden z největších psychonautů žijících na světě a světová legenda psychedelické scény. Žába jako taková je v podstatě nový fenomén, i když v poslední době vycházejí na povrch informace o tom, že se pravděpodobně používala v Mexiku kulturami Majů, Aztéků, Tolteků a tak dál, ale ty důkazy se teprve teď ověřují a uvidíme, jak to dopadne. Poprvé se o ní, nebo o tom, že obsahuje 5-methoxy DMT, objevil text někdy v 60. letech. V 80. letech vznikl pamflet, který napsal pod pseudonymem Albert Most, nikdo neví, kdo to je. Ten vlastně popsal o tom, jak extrahovat ten jed, jak s ním pracovat. A na základě toho potom v USA vznikla ta církve, vlastně té teropuchy. A s tímhle pamfletem potom kolem roku 2006 vyrazil do Mexika jeden mladý muž, s kterým se potkal v Mexiku. A ten pouze podle té fotky v tom pamfletu hledal tu žábu, indiáni mu pomohli mu ji najít a ten vlastně stojí za tím obrovským boomem. Ten s tím seznámil doktora Jerryho, Octavia a mnoho dalších lidí a od té doby to zažívá boom. A vaše cesta, jestli se můžu zeptat, a vaše cesta k tady té... Poprosím o vaši cestu, jestli... Jako byste cestu k žábě? Cestu k žábě, no. No, jak jsem říkal, moje cesta začala asi v 18 letech, kdy jsem poprvé vyzkoušel houbičky, pak jsem vyzkoušel LSD, DMT a tady o tomhle jsem se doslechl poprvé asi před 5-6 lety. Měl jsem z toho ale velký respekt, protože jak jste viděli i Standa Grof, který opravdu psychonaut par excellence, tak už si nikdy nedal takovou dávku, i pro něj to byl příliš silný zážitek, takže nějak jsem se do toho nehrnul, ale prostě osud tomu chtěl, že jsem se s Octaviem potkal a vyzkoušel jsem to. A jakmile jsem to vyzkoušel, tak jsem byl v naprostém šoku, jak je možné, že během pár vteřin po inhalaci několika miligramů nějaké látky člověk je schopen zažít to, čemu se mystikové jogíni dopracují pomocí desetiletí tvrdé práce, tvrdé meditace někde v jeskyni, tak byste schopna to na 15 minut zažít jenom po jednom nadechnutí nějaké látky. A byl jsem velmi v šoku, byl jsem zároveň šťastný, protože jsem si na vlastní kůži uvěřil to, co jsem doposud pouze věřil, že jsem za to velmi vděčný. A také jsem byl velmi překvapený z toho, že o tom neexistuje žádný film, že o tom v podstatě nikdo neví, existují o tom dvě knihy, které taky nejsou příliš známé a to je všechno. Tak jsme se prostě rozhodli o tom natočit film, aby se o tom dozvědělo více lidí, protože si myslím, že to je úžasná věc, že v našem světě, který v současné době se nachází podle mě ve velké krizi, ať už politické, morální, spirituální nebo ekologické, tak tady tohle je jako dělané pro západní civilizaci. Je to velmi rychlé, účinné, ale zase to není pro každého. Je třeba mít nějaké předchozí zkušenosti se změněným stavem vědomí nebo s meditací nebo s holotropním dýcháním. Určitě bych to nedoporučil někomu jako první zkušenost, protože je to nejsilnější psychedelikum, které známe. Já jsem se dostal na spirituální cestu velice mladý. Já jsem začal ve 12 letech díky bylinkám a bioenergetickým léčitelským postupům. Ale vlastně díky tomu, že v rámci výsměchu mi na střední škole začali říkat šaman, jsem se dostal k šamanismu. Začal jsem se pídit po tom, co to vlastně je. Dostal jsem se k prvním mistrům, v té době k sibiřským šamanům z republiky Tuva. A to mi úplně otevřelo jakoby nový svět, nový život a jakoby rozšířilo tu moji cestu. Díky tomu jsem se setkal s inuitským šamanem, díky tomu jsem se začal potkávat
s mexickými, peruánskými, guatemalskými, já nevím, jakými všemi šamany. Vystudoval jsem u Stanislava Grofa právě jeho transpersonální trénink, takže jsem se věnuju holotropnímu dýchání a z těch přírodních původních medicín se specializuju hlavně na ayahuasku a peyote. A díky jednomu mezinárodnímu projektu, na kterém jsme pracovali, jsem narazil i na Octavia, protože v rámci sdílení mezoamerických a amazonských medicín, tak se jmenoval ten projekt, tak vlastně on byl jeho součástí, takže byl jsem rád, že jsem na něho narazil a skrze něj na svou první zkušenost Buffalo Various. Ale já už jsem šel po takové nějaké svojí cestě a taky mě to v ní utvrdilo něco podobného, jak říká Filip. Člověk více odevzdá důvěře, víře a u mě to bylo odevzdání se pokoře hlavně. Já si předám mikrofon. Dobrý večer. Já bych se chtěla zeptat, když člověk zhlédne váš dokument a rád by zažil podobnou cestu, jako jste zažili vy, tak co byste mu poradili, aby jak se má vlastně navázat jako to na vás nebo na nějaké jiné lidi, aby by to žil ten zážitek tady v České republice nebo někde v Americe? My vždycky se snažíme říkat, že jediné, co se snažíme propagovat a distribuovat, je tenhle ten film, nic jiného. A vždycky to doporučení je, ať jste mazaní a velice opatrní. A to je většinou všechno, co k tomu řekneme. A občas děláváme já nebo i Michal Vančura takové malé přednášky, které jdou mnohem víc do hloubky vlastně problematiky práce s Buffalo Various nebo s jinými rozšířenými stavy vědomí. Ale člověk musí být opatrný. Takže když nás někde uvidíte, že děláme přednášku nebo nás můžete kontaktovat, tak my vám o tom můžeme říct něco malinko víc, ale my se nevěnujeme kuby jakoliv práci s tímto. To už jde mimo nás. Možná jenom doplním, že já organizuji tour do Kolumbie na konci února, ale ta není za žábou. Neprobíhá u nás. Já k tomu ještě dodám, třeba Octavio Retic má své stránky octavioretic.com a tam je přímo kalendář akcí, kde tím, že ta medicína je v podstatě tak neznámá, že je ve spoustě zemí legální, není na seznamu zakázaných látek, tak se s ní pracuje po celém světě a tam můžete vidět, kde zrovna bude, je tam i kontaktní formulář, ale my jako takový, my žádné ceremonie neorganizujeme. Dobrý večer, teď mám ještě dotaz, prosím vás, když jste se dostali a jste v tom vědomí, že jste součástí toho vesmíru, pak se vrátíte zpátky, jste uklidnění, zmírnění, milujete celý svět, jenomže ten svět to nezažil, to jste zažil jenom vy. V jakém kontextu jste potom schopni vnímat ty lidi, kteří žijou bez tady tohoto a musíte s nima třeba spolupracovat, musíte s nima žít a oni ten nálet prostě nemají. Necítíte se potom frustrovaní nějakým jejich chováním, že nemůžete vlastně jim pomoct, nikomu pomoct, že všechno je jenom vaše vědomí? Myslím si, že lidi vnímáme v kontextu bezpodmínečné lásky a člověk nabíde nejenom důvěry, ale vědomí toho, že všechno a všichni jsou úplně rovnocenně a stejně protkaní božským stvořením. Jakoby, že všechno je součást velkého spiritu a
vůbec nezáleží na tom, jaké by bylo v tu chvíli naše hodnocení, kdo je na jaké spirituální úrovni. Takže myslím si, že to je obecné a úplně normální, že člověku lépe spolupracuje s člověkem, který má třeba čistší charakter, že než naopak, ale myslím si, že tenhle ten zážitek může naopak pomoci člověku se odpoutat od posuzování, začne mít důvěru v lidi, v sebe, v proces samotný a ve stvoření, ve vědomí a v kolektivní nevědomí, které protkává celou tu síť. Já bych tomu řekl, během toho zážitku vám dojde jedna důležitá věc, že my jsme všichni nesmrtelní a my jsme vědomí. My nejsme naše ego, my nejsme naše myšlenky, my nejsme toto tělo. Toto tělo, ego a myšlenky, to jsou pouze nástroje, které tomu vědomí umožňují prožívat tuto realitu a to vědomí je v pozadí každé lidské bytosti, to je to naše pravé já. To ego vlastně jenom nástroj. Kdybychom všichni žili v osvícení, kdybychom všichni najednou všechno věděli, tak tahle realita skončí. A tam zažijete, že ten stvořitel Bůh, absolutno univerzální vědomí, jedno jak to nazvete, je neskutečně moudré, neskutečně laskavé a my jsme všichni součástí a tenhle svět byl vytvořen vlastně pro nás jako taková hra, která někdy jako v současné době může být třeba trošku drsná, ale to je prostě součást té hry. A součástí té hry je také to, že zapomeneme na to, odkud jsme přišli a kam zase jednou všichni půjdeme. To je to, co právě na té žábě můžete zažít. A ten proces toho zapomnění je právě velmi důležitý k tomu, abychom si tu hru takzvaně mohli užít naplno. A když tady tohle pochopíte, tak milujete všechny bytosti stejně a necítíte k ním nějakou nenávist, nebo spíš cítíte obrovský soucit, obrovské pochopení a chápete, že každý jsme na jiné úrovni a všecko, jak má být, všechno je v pořádku a my jsme taky jednou byli někde, zase někde budeme a takhle všichni se prostě vyvíjíme a všecko je v pořádku. I když teďka je třeba trošku zamakat, protože pokud se rychle nezměníme, tak život na téhle planetě může skončit velmi špatně. A proto jsme ji natočili tento film. No. Bych ještě dodal, že to, že má člověk nějaký zážitek, a to myslím obecně, ale u Bufo Alvarius to platí taky, neznamená, že rovnou se z něho stane duchovní mistr, nebo že žije na základě principů, na které přišel na druhé straně břehu, protože schopnost zaintegrovat principy té bezpodmínečné lásky, vědomí, zdraví a já nevím čeho všeho. To je něco jiného, než jakoby, nebo nezáleží na ani počtu opakování u některých lidí, jo, ale že naším nejdůležitějším úkolem je zaintegrovat tuhle tu zkušenost právě do rodiny, do vztahů a vlastně nakonec žádné medicíny, žádné meditace, žádné psychedelika nepotřebovat žít s tímhle uvědoměním a vědomím, ale každý má jinou senzitivitu a jinou schopnost právě to zaintegrovat do toho běžného života. Takže to, že člověk ochutná bufo, není ještě ničeho příslib. Já bych jenom dodal, že ať to nevyzní nějak špatně, my si rozhodně nemyslíme, že jsme osvícení. Jo. My jsme to prostě jenom na chvilku nám bylo umožněno to zažít. Ten stav, do kterého se jogíni a mystici dostávají opravdu mnoho životů nebo mnoho desetiletí. A oni na rozdíl od nás jsou schopni v tom stavu už vydržet a žít vlastně celý život. Takový byl třeba Buddha nebo Ježíš nebo jiní velcí proroci, tak my rozhodně v tomhle stavu nejsme, jo. My jsme si jenom na chvilku zažili, ověřili jsme si, že to tak je a za to jsem velmi vděčný, ale ještě máme na sobě taky hodně práce. Já osobně si nemyslím, že je to jediná cesta, určitě je spousta různých cest a psychedelika vyhovují pouze určité skupině lidí, nikomu nemusí vyhovovat vůbec a nejsou pro něho vhodné a nemělo by to tak být, jo. Každý si musí najít svou vlastní cestu a ta nejpřirozenější je vlastně jenom skrze meditaci, skrze práce s tělem, skrze práce s dechem
To je ta nejpřirozenější technika, ale naše západní civilizace na tyhle techniky prostě zapomněla. Nás byly vykořeněny a my se teď musíme navrátit zpět k našim kořenům a proto je tak populární třeba právě ayahuasca, houbičky, jogové cvičení a všechny tyhle věci zažívají obrovský boom, protože musíme se vrátit zpět, protože naše civilizace je na jedné straně velmi technicky vyspělá, naše věda je velmi pokročila, ale naše spiritualita pořád zůstala někde ve středověku. A k tomu, abychom ji opět v sobě našli, tak bohužel teďka musíme používat třeba jed z nějaké žáby, která žije někde pod zemí. No. Tak ještě jednou. Prosím vás pěkně. Já, když jsem viděla ten dokument od začátku až do konce, velmi mě potěšilo, že se znovu zabýváme vnitřkem, nejenom zevnějškem člověka zvaný živočich, ale zároveň jsem si trošku připomněla asi 1986, kdy jsem byla někde v kinokavárně a pouštěli mi nějaký film z nějaké, myslím, katolické misie. Končilo to teda amen. Upřímně vám řeknu, že pro mě trošku agitace. Zároveň přemýšlím nad tím, proč přeskakovat kapitoly, když život sám o sobě je jedna velká učebnice. Nevím, jestli žába, houbičky nebo cokoliv může zastoupit zážitky, jako je vztah, porod a takové úplně prazvláštní věci, jako projít se po zahradě nebo napít se čisté vody. Zkoušeli jste nad tím přemýšlet? Já tím přemýšlím každý den už od malička a snažím se najít pravdu a nejen skrze psychedelika. Ty považuji jenom za takovou velmi silnou pomůcku, ale snažím se na sobě pracovat i jiným způsobem, praktikuji jogu, zajímám se také o vědu. Já jsem v podstatě skeptik, já si všechno chci věřit, pokud možno co nejvíce zdrojů, a teprve když si to věřím z různých zdrojů, tak to přijmu za své. A nemyslím si ale, že by psychedelika byly nějak špatné. V podstatě spousta vědců, antropologů se shoduje v tom, že psychedelika jako takové vlastně stály za vznikem naší civilizace, naší kultury. Když se podíváte do minulosti, tak se používaly psychedelika na všech kontinentech a vlastně první povolání, jak je známe, byl vlastně šaman. Protože šaman používal psychedelika, v každém kontinentu používal nějaké jiné v jiném kontextu, ale šaman byl vlastně, byl léčitel, byl filozof, byl to tanečník, byl to zpěvák a to bylo první povolání na Zemi. A třeba Dennis McKenna a spoustu různých antropologů a etnobotaniků si myslí, že v podstatě i samotné abstraktní myšlení a jazyk vznikly díky tomu, že jsme si kdysi někde vzali houbičky. Nemáme proto bohužel úplně 100% důkazy, protože se nezachovaly žádné písemné dokumenty, ale existuje spousta starých maleb petroglyfů, které jsou třeba až 30-40 tisíc let staré. A tam můžete vidět šamana, který tančí a kolem něj jsou velmi jasně nakreslené rostliny nebo houbičky, které jsou jasně identifikované jako psychedelické látky. Takže já bych to rozhodně nepodceňoval a nemyslel bych si, že to je něco nepřirozeného. Naopak, myslím si, že to je něco velmi přirozeného. Ostatně i v naší kultuře se kdysi velmi používaly tady tyhle věci. Bohužel křesťanská církev všude, kam přišla, tak tyhle látky vlastně zakázala. Řekla, že to je něco ďábelského, to se neděje. Teďka i v Jižní Americe bojí proti ayahuasce, bojí proti houbičkám, ale ty kultury jsou naštěstí tak silné, že si to nenechají vzít a jsou schopni třeba i do křesťanství do toho zakomponovat zpět a pracovat s tím dohromady. Takže já bych to určitě nezatracoval. Nemyslím si, že to je něco špatného, něco hříšného, ale jak už jsem říkal předtím, není to cesta pro každého a každý si musí vybrat, co jemu osobně vyhovuje. Je to určitá zkratka svým způsobem, ale to, že je něco zkratka, vůbec neznamená, že to je lehčí.
Když jdete zkratkou do kopce, tak jdete prostě rovně nahoru a mnohem víc se u toho zadýcháte a můžete klidně spadnout dolů, než když jdete takhle cik-cak, ale tak jako tak dojdete nakonec a jedno jak. Ještě ta agitka. No, to už jsme slyšeli párkrát. Věřte mi, že z mé strany nedošlo vůbec k žádné manipulaci nebo k nějakému celému výběru, že bych tam vybral jenom výpovědi lidí, které se mi hodí. Mám těch v podstatě materiál mám asi 60 hodin a všichni ti lidé říkají naprosto to samé, jenom jinými slovy. Když jsem přijel z Kolumbie, tak původně jsme chtěli natočit jenom krátkou reportáž, rozhovor s lidmi před ceremonii a potom zjistit, co se vlastně stalo. A všichni říkali to samé, co jste viděli v tom filmu. Těch rozhovorů mám ještě mnohem víc, to možná časem zveřejníme taky. Tak jsem si řekl, že aby to mělo nějakou váhu, aby to lidé vůbec brali vážně, tak by bylo fajn dotočit nějaké experty. Takže jsem se vyrazil, jsem za Standografem, sami jste viděli, co nám řekl Pavel Bem, úplně to samé, William Plotykovič to samé, i Michal Vančura, ten ještě promluvil o nějakých rizicích. Takže z mé strany nedošlo k žádné manipulaci, k cílenému výběru. A jak říkal Ondra na začátku, možná to je způsobeno i tím, že ti lidé, kteří v tom filmu vystupují, jsou velmi zkušení psychonauté tím, že jsme byli v krásné přírodě, tím, že předtím probíhaly ayahuaskové ceremonie, které nás velmi dobře připravily na ten stav. Měli jsme také čas integrovat ten zážitek, protože jsme byli v džungli, byli jsme tam s partou, která byla na jedné vlně, protože všichni si prošli tím samým, takže určitě tohle sehrálo svou roli, nějaká ta skupinová dynamika, že to dopadlo takhle, ty rozhovory. Až později jsme vlastně zjistili, že ne vždy to tak musí být, zhruba každý desátý může mít ten proces velmi náročný, i tu integraci, a zhruba každý z tý, tak má opravdu velké problémy potom, když se vrátí. Protože obzvláště hlavně se to stává lidem, kteří nemají žádné předchozí zkušenosti a jdou prostě, i když je lidi varujou, tak prostě jdou do toho. Je to jejich první zkušenost s změněným stavem vědomí a představte si, že se vám během 15 minut rozbije všechno, co jste dosud věřila. Mám kamaráda, kterému se to stalo, během 15 minut bylo všechno zhůru náma, celý víkend ale byl v pořádku, protože zažil naprosto krásný zážitek, ale problémy začaly v pondělí. Najednou zjistil, že má práci, která ho nenaplňuje, zjistil, že má vztah, která ho nenaplňuje, že má přátele, že vlastně žije život, který je úplně špatně podle toho, co tam zažil. No a nebyl ale ochoten ten život měnit. Tahle medicína je prostě medicína změny. Pokud nechcete nic změnit ve svém životě, tak prostě na to nechoďte. A on věděl, že by měl začít dělat změny, ale neměl sílu nebo prostě nedělal. A několik měsíců měl opravdu velmi těžké stavy, měli jsme o něj strach. I když na první pohled vlastně vypadal normálně, ale uvnitř se velmi trápil. A teprve, když začal ty změny dělat, změnil zaměstnání, změnil přítelkyni, začal víc chodit do přírody, nahory, stal se z něho horolezec, tak najednou žije velmi šťastný život. Takže i ti lidé, kteří to mají těžké, tak jsou nakonec za tu zkušenost vděční. To je možná tím, že to je prostě zkratka, tak musíte najednou vyřešit spoustu věcí, které byste jinak řešila třeba desítky let, tak vy je musíte vyřešit za pár měsíců. Takže v tom je to potom mnohem těžší, ale neznám nikoho, kdo by vlastně litoval toho nakonec, že na to šel. Bych tomu dodal těm normálním zážitkům, které můžou být spirituální, jak říká procházka po trávě nebo porod, vlastně všechny ty zážitky, kdy je smrt blízko nebo nový život blízko, to má samozřejmě vysoce spirituální hodnotu, ale tak jak jsem říkal, že jsou rozdílné schopnosti zaintegrovat třeba některé zážitky do svého běžného života, tak jsou rozdílné schopnosti mezi lidmi vnímat ten spirituální náboj téhle z té chvíle. A vlastně o tom už Filip mluvil, v každé kultuře světa máme nástroje posvátna, jak se propojovat se spiritualitou. Nemusí to být, někde se pije ayahuasca, někde jí houby, někde se tančí 3 dny a 3 noci okolo ohně až do tranzu, kde se lidi propojí s celým stvořením, někde se drží únoru 40 dní půst a potom se jdou prostě poutní cesty. V každé kultuře světa
po desítky, možná 100 000 let prostě děláme určité věci pro to, ať se spojujeme se spiritualitou. Já si myslím, že dneska se to tak bere, že jestli je vlastně normální být spirituální, já si myslím, že to je normální, že není normální nebýt propojený s něčím nad náma. A tyhle ty zkušenosti těmhle s tím běžným okamžikům dodají vyšší rozměr. Člověk je schopný vnímat mnohem víc. Ale to je vlastně úplně jedno, kterou z těch cest si člověk vybere, ale myslím si, že každý by měl být nějaký. Ono je důležité, že ve všech původních kmenech jsou tyhle ty cesty posvátná a praktikujou se takzvaně, co se pamatuje. Co se pamatuje, je po 7 generací. A my bohužel teď tak jako spíš u nás začínáme. Nemáme za sebou 7 generací, co se pamatuje, že by lidi měli rozšířené vědomí, že by měli zážitky posvátná a spirituality a že by jsme tady měli nějakou národní, kulturní nebo třeba regionální spirituální cestu třeba, nebo prostředky, jak se napojit zpátky. Takže my navštěvujeme ty původní kultury, kde je to ještě živé, aby jsme se napojili na ty naše živé kořeny. A v důsledku ze začátku ty medicíny různých typů provedou člověka po své původní domovině, jako by třeba ta ayahuasca nás naučí o pralese, o jaguárech a o hadech. Ale vždycky, dřív nebo později, když jsme vyčištěni, tak lidi začne učit o naší vlastní kultuře, vlastně o našich kořenech, o našich původních tradicích. A můžete třeba vidět lidi, kteří dlouho praktikují cokoliv, takže se vlastně nakonec stejně vrátí domů. Akorát s tím rozšířeným vědomím, s pochopením mnohem více souvislostí, takže já si myslím, že to, jak ta cesta vypadá, probíhá, nebo jestli někdo medituje, nebo chodí na ceremonie, nebo jestli se modlí, jakým způsobem, že to je docela jedno, ale důležité je, ať vnímá vyšší kvalitu svého života, dochází k vyššímu zdraví a prostě má svoji cestu. Já ještě k tomu dodám, já jsem velký fanda, nebo moje asi nejoblíbenější filozofie právě buddhismus nebo zen buddhismus. A viděli jste, že film jsem ukončil citátem od Dalaja Tomáše, kterého si velmi vážím, který byl pro mě velkou inspirací. A byl jsem ale hodně ovlivněný tím, že buddhismus tvrdí, že v podstatě svět je pouze plný utrpení, že žijeme tady v samsáře a je třeba z něj se dostat, už se tady nikdy nezrozovat a dostat se do nirvány. A když jsem si prošel tím zážitkem žábou, tak se to ve mně hodně změnilo a v podstatě od té doby si velmi vážím toho, že mám tělo, že můžu tady žít, že si můžu tady užívat život. Je to pro mě vlastně fantastické dobrodružství. Já jsem za to velmi vděčný. A když jste říkal o těch běžných radostech, tak třeba máme roztočený další film. A když jsem dělal rozhovor s jedním stařešinou, s jedním šamanem, s Floritem Chakanomichovem Tisojem, který právě pochází z Kolumbie, opravdu mistr všech mistrů, tak jsem se ho ptal, jaký je smysl života. A čekal jsem, že mi odpoví nějak velmi filozoficky hluboce. On se nám jenom podíval osma a řekl, dát si s rodinou banán a čokoládu na balkóně. Máte docela, tak zvedněte ruku, prosím, my to moc nevidíme, ale snad ukáž. Jak teda má člověk poznat, jestli je vhodným, anebo není vhodným kandidátem na žábu? Tak jako první věc je, že jeho
volání pro tuto medicínu nevychází z ega a stouhy jenom něco zkoušet, ale že opravdu cítí nějaké hluboké propojení a v rámci synchronicit a věcí, které se kolem dějou, se mu začnou objevovat žáby, se mu začne objevovat UFO Alvarius a informace o něm, začne na to narážet a cítí silné napojení, ještě než by, aniž by to zkusil, už nějakou dobu předtím. To si myslím, že je první takový spirituální impuls. Potom je důležité vyloučit všechny fyzické kontraindikace. Ty nejdůležitější jsou, že člověk musí mít absolutně zdravé srdce, nesmí mít vysoký tlak nebo arytmie, neměl by mít třeba nějakou silnou osteoporózu, neměl by mít třeba glaukom, nebo odchlípení oční sítnice, je třeba citlivě jakoby vyloučit všechny kontraindikace. Měl by mít dobrou kondici, měl by být schopný třeba 10-15 minut běžet do kopce. A potom ta jediná příprava, nebo ta ne že jediná, ale ta nejdůležitější příprava je, kolik má za sebou zkušeností s rozšířenými stavy vědomí. Takže já bych nedoporučil jít na žábu nikomu, kdo nemá zkušenosti alespoň 5, 6, 7 s holotropním dýcháním, s psychedeliky anebo s posvátnými přírodními medicínami. Oni nás naučí něco o tom, že tahle ta realita není jediná. Oni nás naučí něco o nás samotných a oni nám pomohou odklidit kousek toho materiálu somatického, který máme v sobě nazbíraný. Teprve potom je dobrý okamžik se začít jakoby rozhodovat, jestli jít ještě do vyššího patra pro UFO Alvarius. Víceméně Filip říkal, že je pozorujeme, takže jeden ze 100 lidí má docela těžkou zkušenost, která může trvat i rok docela intenzivně. A intenzivně o tyto lidi třeba i pečují, nebo i lidi z ostatních center, nebo z České psychedelické společnosti, někteří psychiatři a psychologové se tomu věnují. Víceméně vždycky to byli lidi, kteří neměli předchozí zkušenosti a jenom tak měli dobrý nápad, jenom tak jako poprvé něco zkusit, to nejsilnější psychedelikum, které vlastně známe na světě, tak to není dobrý nápad. Myslím si, že když člověk splní všechny tyhle ty kritéria a má to volání, tak si ho žába už nějakým způsobem potom najde. Je velice důležité, ať jde, ale jenom tam, kde má opakované pozitivní zkušenosti od lidí ze svého okolí, kde probíhá dobrá praxe, kde se zajímají o všechny tyhle ty věci, jestli máte dobrou zkušenost, teda, nebo nějakou zkušenost s rozšířeným stavovým vědomí, jak jste na tom psychicky, jak jste na tom zdravotně. Vlastně musí to vždycky probíhat v dobrém setu a settingu. To znamená v dobrém vnitřním nastavení a v krásném prostředí, kde je o vás postaráno a bude o vás postaráno, i když budete mít náročnou integraci. Nikam jinam bych na nic podobného nechodil. Ještě. Ještě jenom dodám, že na našich stránkách www.ufoalvarius.com tak tam je tlačítko varování. A tam se můžete dočíst o tom, co před čím varujeme, před komu by se lidé měli vyhnout. A úplně dole je tam potom odkaz na článek, který napsala Konkláva, což jsou facilitátoři z celého světa, kteří dali dohromady hlavy a své zkušenosti a napsali tam, jak poznat dobrého šamana, jak se na to připravit, proč tam jít, proč tam nejít a tak dále. Je to velmi dlouhý a velmi kvalitně napsaný text. Bohužel je celý v angličtině, ale momentálně o ničem jiném nevím. Takže www.ufoalvarius.com varování. Thank you.
Tak ještě nějaký dotaz? Jestli to je všechno, tak moc vám děkujeme, že jste přišli, že jste vydrželi v takové zimě, moc si toho vážíme. A ještě jednou bych chtěl poděkovat Lukášovi a Krytu ve Studence za organizaci a za to, že kino nostalgicky ožilo. Takže děkuju a přeju vám dobrou noc.